Dneska jsme se zaměřili na intervalový trénink a na závěr na součinnost v krajních pozicích, kdy čtveřice, které tam hrajou, které tam působí, tak bránili a čtveřice, které v tom prostoru útočí, tak útočili. A prostě oni odskočení a té spolupráci a dohrávání těch situací, aby jsme se dostavili do koncovky. A tady v těch tréninkách samozřejmě se zaměříme na to, aby ti hráči si zvykali na různý pohyb a ten pocit toho druhého, kde to otáhne a kde tam má naběhnout. Takže ta součinnost a ta chemie, aby to prostě fungovalo. A máme na to ještě 14 dnů a dneska využijeme určitě dva tréninky během dne, zítra taky a zakončíme to zápasem v úterý, takže já věřím, že ta součinnost bude lepší a lepší.